samozřejmě jako první, ale už jsem viděl, tam někoho se přibližuje. Oblíbená část. Dobré ráno. Dobrého dne. Sobota, asi 8 hodin po ránu, spíš po noci teda. A tam musí být pak takový ten nápis, takový Praha, Bohnice 8. A za video dveře bude kdo? Nazdar! Nazdar. Tak jsem tady, líp už jsem to nestíhal. Jsme tady, no, to je hurá. Tady všichni. Ahoj, zdravím. Čau. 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 Tak co, jdem to nanosit? Jdem to nanosit teda. Prej jsme tu všichni. Hej, já jsem taky. Tonda Řitič. Tonda Řitič, jako Tonda Řitič, čus, čus. Tak jo, no. Tak my se musíme odbavit na letišti. Takže z pohledu řidiče jedeme celkem rychle, ale máme starý auto. Cesta vypadá asi takhle. Je sníh a zima a hrajou nám Offspring. Kluci zpívají, připravují se, rozespívávají se do studia, do doxů, aby to pořádně naložili, protože já to zpívat nebudu, tady to CDčko. A cesta je dlouhá. Jedem daleko. Tady bych měl 80, ale jedu 100. Yes. Je už tam v provozu ta výřivka, nebo ještě ne? No, říkali, že ji dneska mají dovízt, no. Dneska teda jo. Dneska dovezou výřivku, bazén, nějaké šlapky mají přivést. Uvidíme. Máme strejda zvouček, který nám udělá pěkný zvouček. To všechno bude jeho práce. Tady je Tonda Klasik a Klasik. Už svítá, hráli jsme celou noc. Robert to schytil do ruky, kam já jsem tam nic neříkal. Já už nemůžu, ty vole. No končím, ty vole. Ještě FIFA tady má nějaký spot, ano, povězte, pane. Takhle zblízka. A jsme všichni unavený po té noci, že jo, protože se nahrávali furt prostě nepřetržitě. A čekáme na ty čupky, co přijedou. Já se na to budu muset aspoň chviličku vyspat, protože už jí mám jak svině. To je jasné, no. My všichni se musíme vyspat. Ty si budeš kytat? Budu škytat. Po ránu. Tady noc jsme přežili, ale nebude zveřejněná radši. Dobré ráno. Dobré den. Trocha hygieny, prej. Tady máme takový poutíček. A jizlíček. Jaké? Taky si poučistí zuby za chvíli. Až dopiju kafe a dám si cigáro. Už dávno žijem. Už se něco děje i tam vedle, to tam další kroutič hrotí. Ne, já tě musím stlumit, protože tam to si měl dost nahlas. Zkusej najít svoje štěstí, já nevím, o čem povídám, já dostal od života štěstí, měsíce ubíhaj, ty myslíš na to samý, zapomeň vždyť si